Ahoj všichni, já vás vítám u dalšího videa, který bude opět povídací a já doufám, že vám to nebude vadit, protože se ještě úplně necítím na natáčení recenzí a samozřejmě zase budou nějaké recenze, ale vyžaduje to samozřejmě určitou přípravu a tak dále a ještě prostě se necítím úplně fit. Tak. Já tohle na video, ještě než možná někdo začnete poukazovat na to, že jsem čmajzla ten název toho videa, nebo jsem ho téměř skopírovala, tak chci vysvětlit vlastně proč. Já jsem tohle video nazvala téměř totožně jako video od Nikči z kanálu Shopaholic Nicole a nalinkuji vám samozřejmě odkaz na to video přímo sem do infoboxu a vlastně i tohle video stálo vlastně, nebo se stalo takovým jako začátkem, melu úplný nesmysly, tohle video mě inspirovalo k tomu, abych natočila já to dnešní. Vy se mě ten poslední rok neustále dokola ptáte na to, proč se málo maluju, proč už se nelíčím jako dřív. Někdo, řekla bych, opravdu velká většina to kvituje s povděkem a píšete mi, že mi to moc sluší, že vypadám mladší, že prostě vypadám jako holčička, samozřejmě nemyslím to teď nějak domýšlivě, ale prostě cituju vaše slova a že se vám líbí prostě jak poslední dobou nebo poslední ten rok, jakou jsem udělala změnu ve své vizáži. No a vlastně tímhle i trošku odpovím ty dotazy, které mi dáváte, proč to tak je a proč to tak není a samozřejmě je to ta další část lidí, kteří to velmi kritizují, protože mají pocit, že moje videa už nejsou co bývaly a je tady málo líčení a málo kosmetiky a tak dále. A samozřejmě je to tak, takže vůbec nemůžu proti tomu říct ani půl slova, ale je to tak záměrně, prostě je to moje cesta, já jsem se tou cestou rozhodla jít. To, že někteří prostě odešli z toho kedle kanálu, to je naprosto v pořádku. Já nehoním žádný body, nehoním žádný odběratele. Je mi to úplně jedno, já prostě chci dělat to, co dělám. A jsem vděčná, že můžu dělat to, co dělám, protože to prostě miluju dělat a chci to dělat. A nebudu to dělat proto, abych měla o 100 tisíc, 3 tisíce, 300 tisíc odběratelů víc, protože mě je to opravdu úplně ukradený. Čímž nechci říct, že vy jste mi ukradený, vy jste pro mě velmi důležitý, ale chci tím jenom říct, že každý z nás má životní cestu a je logický, že na té cestě se různě měníme. A naopak si myslím, že není dobrý, když člověk zakrní a jde pořád tou stejnou cestou. Takže takhle to mám i já, i proto prostě je tady tahle velká změna, proto už prostě funguji trošičku jinak, než jsem fungovala, videa jsou jiný a myslím si, že to je naprosto v pořádku. YouTube je plný všech různých kanálů, můžete si vybrat svobodně, koho chcete sledovat. Je to v podstatě televize, která je gratis, můžete sledovat, koho chcete, odebírat, koho chcete a tak dál. Tak to je jenom takový krátký vysvětlení. Nikča mě tímhletím videem nesmírně inspirovala a pak ještě jedna lékařka, hned se k tomu dostanu proč, protože to byl i vlastně i trošičku šok pro mě, co řekla. A já jsem si uvědomila, že bych měla takovýhle video natočit taky. Když jsem se totiž dívala na Nikči video, vlastně jsem se dívala na něj, já ani nevím proč, jednak protože už málo natáčí a jednak protože jsem si říkala, jo, tak to bude takový příjemný povídací, jako na to se mrknu. Mimochodem teda určitě její video bude mít asi tak o 100 minut méně než to moje, bohužel, tak to je. A ona tam právě vyprávěla o té své cestě, proč najednou už se tolik nelíčí, proč zase, že ji lidi taky oslovujou, různě jí to komentují a tak dále. A já jsem nesmírně jako šťastná za tuhle cestu právě Nikči, protože ji mám moc ráda, je to báječný člověk, aspoň tak to vnímám, tak to cítím. A došla velmi daleko, držím jí palce ve všem, co dělá, protože si myslím, že to je opravdu zasloužený a já vidím i tu druhou stranu mince a vím, že to opravdu není lehký a že i to okolí a ta ztráta soukromí je prostě ohromná, takže vždycky myslete na to, že ta strana nebo ta mince tak má vždycky dvě strany. No a teď už se dostaneme teda k tomu, proč já to mám tak, jak to mám. Já teď, jak mě vidíte, tak takhle mě potkáte nejčastěji. Když mě někde potkáte, vypadám většinou takhle. Někdy si dávám ještě rtěnku, tu nosím a nosit budu, ale nosím ji poměrně už jako málo. Dřív prostě jsem nevyšla bez výrazní rtěnky. A pořád miluju výrazní rtěnky a určitě je budu nosit i na jako
i nadále. Ale nepotřebuju mít už 500 druhů stínů na očích a nalepený řasy a to jsem teda nenosila skoro nikdy, jako výjimečně opravdu. Ale nepotřebuju prostě mít už takovýto dokonalý, všechno vystínovaný a vykonturovaný a tak dále, to jsem teda taky nemývala. Ale víte, líčila jsem se různě, líčila jsem se i hodně výrazně, i míň výrazně, ale nikdy ne takhle málo, většinou to bylo opravdu mnohem výraznější líčení. A není to nic proti samotnému líčení, ani pro Boha nic proti vám, který se rádi líčíte, který se hodně líčíte. Já vám vůbec nechci nic podsouvat, nechci vám nic diktovat, žijeme ve svobodné zemi, žijte tak, jak vy to chcete, tak, jak vy si to přejete. Když chcete mít každý den nalepený řasy, noste je. Když chcete mít každý den, nevím, prostě černo, fialovou, modrou pusu, noste ji, protože to je váš život. Já jenom se vám snažím vysvětlit teď tu moji cestu. A zkrátka šlo to tak jako ruku v ruce postupně, asi i s tou přírodní kosmetikou, která mi ukázala, že můžu být ta výrazná žena vám a stále ještě mám chvíle, kdy chci být opravdu tou totální jako sexicí a takovou tou fakt vamp ženou a chci mít úplně totálně prostě uhrančivě nalíčený oči a být vyloženě taková ta, jo, víte, co myslím. Ale spíš to jsou okamžiky, které se týkají nějakého, nevím, focení nebo nějakého večeru, nějaký akce. A i tam musím říct, že už hodně ubírám, i na těch akcích. Ale pořád to jsou příležitosti, ne teda, že bych tak moc někam chodila, že jo. Ale pořád to jsou příležitosti, na které se jako vyřádím a jako vyhovuje mi to a sem tam ještě i takhle v civilu si dám něco výraznějšího, ale je to opravdu velmi málo kdy. Pardon. Je to pravda, nechám to tu, abyste viděli, že to je pravda. Ale ve většině případech jsem prostě došla k tomu, že jednak obecně ta přírodní kosmetika velmi omladila mou pleť. Což zase není nic, co vám chci vnutit. Pokud používáte konvenční kosmetiku, používejte ji úplně v pohodě. Každý si musí dozrát do nějaké cesty a každá ta cesta je jiná a je to prostě v pořádku. Jo? Takže zase, berte to jenom jako nějaký mý tady povídání nebo mou cestu prostě. A díky tomu jsem zjistila, že tak, jak se říká, méně je více a že mi opravdu vyhovuje být mnohem míň nalíčená, že mi vyhovuje dávat menší vrstvy make-upu dolů, že vlastně dá se říct téměř celý léto, pokud není nějaký mega slunce a nejsem celý den na slunci, tak používám výhradně minerální make-upy, což jsou make-upy, že jo, takový ty sypký, nebo většinou sypký, který prostě nanesete štětcem v podstatě místo pudru, šupy, šupy, naschledanou, a nebo nenosím ani žádný make-up, že prostě jenom zaťupkám nějaký neřády na obličeji. A někdy jdu i bez tvářenky, dneska teda mám tvářenku, protože zrovna něco teď testuju, ale tvářenku nosím ráda, ale není to zase něco, bez čeho už bych nedokázala žít. To, co nosím vždy a bez čeho vlastně nechodím nikdy, je obočí, upravený obočí, který dřív jsem považovala taky za důležitý, ale měla jsem vždycky pocit, že oči jsou jako důležitější a není to pravda. Opravdu to obočí rámuje obličej. A je to podle mě ten nejdůležitější prvek z celého obličeje. Tak. No a dál následuje většinou jenom řasenka. Já v poslední době vůbec nenosím stíny a pokud, tak si dám jeden základní úplně světlej stín na víčko. A spíš proto, že tím, že nosím přírodní řasenky, tak samozřejmě, když je teplo, tak se můžou rozmazávat a když to víčko se začne potit, tak ta řasenka se rozmaže. Tak kvůli tomu jakoby fixuju vlastně to víčko, ale dá se to tady samozřejmě udělat i pudrem případně. No a to je skoro všechno. Dám balzám na rty, někdy právě dám výraznou tenku, ale málo kdy a spíš se teď říkám, pane bože, mám tady takový skvosty a vůbec nebyly levný, musím je zase začít používat. Takže spíš teď se malinko jako nutím do těch výrazných tenek a čem miluju, tak hodně prostě už chodí mi tak jako naturálně. A posledních 14 dní, kdy jsem chodila teda málo kdy kam, protože jsem byla doma a maximálně jsem šla k lékaři, tak dřív třeba neexistovalo, že bych k lékaři šla nenalíčená. Nemyslím, prosím vás, full make-up, jo? Nemyslím jako rudý rty a já nevím, kontury. Myslím třeba jenom řasenku nebo prostě něco takového, jako abych se cítila trochu líp. A poslední 14 dní já jsem chodila jenom s tím upraveným obočím. Nic víc. Ani fňl. A úplně mě jako rozsekala paní doktorka, velmi krásná žena, která
mi říká, teď ještě jsem tam měla být 7 ráno, takže víte, jak vypadáte, já celou noc nespala, bylo mi fakt blbě. A teď jsem tam přifrčela, že jo, na tu 7. A paní doktorka mi říká, pročetla si ty papíry, že jo, a říká, jo, aha, vy jste vizážistka, no tak to je jasný, to už chápu, proč máte tak krásný a upravený obličej. A teď já na ní koukala a říkala jsem, no jako nepřijde mi, že bych teď jako měla nějaký krásný upravený obličej, jsem přijela, že jo, v 7 ráno, nevyspala, nenalíčená a ona, ne, jako opravdu to takhle je. A já jsem si díky tomu uvědomila, že to tak opravdu je, že prostě pořád jenom hledáme na sobě ty chyby a chceme být čím dál tím dokonalejší, ale my už jsme dokonalí tak, jak jsme. Samozřejmě, že bych byla krásná i bez toho obočí, ale už to není ono, protože já mám obočí relativně hustý, ale jak to tak víme, že jo, my holky prostě, tak jsme různě trhali, já taky nosila ty různý čárečky, ono to pak neroste, že jo, tak. Takže spíš ho jen tak jakoby opravdu dát do nějakého tvaru a udělat to tak jako perfektnější, to jo, to mám ráda a si u toho zůstanu. Ale jezdila jsem prostě jenom s tím obočím a víte, co je neuvěřitelný? Že jsem si všimla, že muži po mně koukají úplně stejně, jako když jsem nalíčena. A já jsem to vůbec nechápala, protože vždycky jsem si myslela, že čím je žena dokonalejší, nebo má takovej ten, já nevím, jak to mám říct, jo, čím se možná cítí dokonalejší a má méně těch chyb, který jakože máme, furt pocit, že máme, takže vlastně pak o to víc jako je žádoucí, ale není to vůbec pravda. Ty chlapy na mě koukaly úplně stejně, bez ohledu na to, jestli jsem měla řasenku nebo rtinku, prostě jsem měla jenom upravený obočí, upravený vlasy, that's all, a stejně na mě koukaly, stejně se za mnou otáčely a to byl tak příjemný pocit. A díky tomu jsem si uvědomila, mnohem víc ještě, než samozřejmě jsem si uvědomovala předtím, že takhle je to prostě v pořádku a takhle bychom se měli my ženy cítit. Že bychom se tak neměli cítit, jen když budeme mít 30 druhů make-upu na tváři. Čímž prosím nechci říct, že máte odteď chodit nenalíčený. To fakt ne. Choďte tak, jak vám je příjemný. To je jediný, na čem záleží. Pokud se cítíte příjemně v 3-kilometrových linkách, noste je. Pokud se cítíte příjemně v konturách a já nevím čem, noste to. Fakt je to jenom takový. Je to na vás a je to vaše cesta, jděte jí tak, jak vy to sami cítíte. Ale přijde mi, že ta dnešní doba tolik tlačí na ženy, že musí být dokonalý, že pokud nebudou mít to či ono, tak je to málo, že to jako nestačí a vlastně se pak nebudou líbit ani chlapům, ani sami sobě, ani těm a tamtěm. A zase to vlastně o tom jednom jediném slově a to je sebeláska. A pokud člověk nemiluje sám sebe takový, jaký je, což já si myslím, že rozhodně ano, a ta cesta byla velmi dlouhá k sebelásce, tak stejně, jak vidíte, to jsou ještě takový ty střípečky, jakože prostě vys tohleto, vys to, že jsem si říkala, a tak aspoň ta řasenka, abych jako jsem vypadala líp a cítila jsem se líp, ale najednou jsem zjistila, že já se cítím dobře i bez ní. Takže není to tak, že odteď začnu chodit nenalíčená, já se prostě nalíčená cítím dobře, ale stačí mi mnohem míň, abych se cítila fantasticky, což si myslím, že je skvělý. A pokud mám chuť na rudou rtěnku, vemu si rudou rtěnku, protože to je můj život a já se v ní cítím skvěle. Ale stejně tak můžu vyjít z domova jen tak a nemít pocit, že prostě jsem méně cená, poloviční, špatná, neupravená a tak dál. Protože jsou mnohem důležitější věci. Upravený vlasy, to, že se nějak oblíknete, samozřejmě zase jakkoliv, aby vám bylo příjemný, že jste čistý, že nejste nějak, já nevím, že prostě, jo, jako, to mám říct, že o sebe nepečujete, tak tohle to si myslím, že je jediný vlastně, na čem ve finále záleží. A jestli potom máte super rtěnku nebo ne, je ve finále úplně jedno. A tohle je prostě ta má cesta k tomu, proč se líčem míň a proč se i přesto cítím dobře. A věřím tomu, že i ten pocit z toho, že si jednou nenalíčím řasy, bude úplně stejný, jako byl teďkon dosavat, protože já jsem viděla, že třeba ještě budu mít nějaký pochůzky, nebo že si někam budu podívat. A dřív bych si říkala, ježimare, ať honem rychle vypadnu, ať na mě ty lidi nekoukají. Ale mě to bylo příjemné i tak, protože na to zapomenete a cítíte se nesmírně jako příjemně a přirozeně a tak jako víc sami sebou. A o tom si myslím, že je vlastně i celý dnešní video, o tom cítit se víc sám sebou nebo sama sebou a nenechat se úplně
stlačit a, jak bych to řekla, dostat do takového toho váku, a kam se nás snaží samozřejmě natlačit dnešní doba. A to je to, že prostě pokud nebudete mít tuhle řasenku, nebudete mít 3-kilometrový řasy, stojíte za prd. Pokud si neumíte vystínovat čtverma stínama oči, stojíte za prd, nejste dost dokonalí. Pokud si neuděláte dokonalý, já nevím, nesladíte dokonalou tvářenku a rtěnku, tak je to taky na prd. A hodně nás k tomu vedou samozřejmě i moje kolegyně, to je jasný, a samozřejmě, že i různý fotky na Instagramu, na všech různých dalších sociálních sítích, kde prostě vidíte ty dokonalý tváře, ty dokonalý rysy, ty dokonalý kontury a 30-kilometrový prostě řasy a udělaný prsa a já nevím prostě a tohle a tamto a každý den tam prostě koukáte na fotky dokonalých holek a máte pocit, že jste o to víc nedokonalý a o to víc padnete do totální depky, že prostě jako bezva, takže jako jsem jediná, kdo tady je úplně totální nemehlo, úplně k ničemu, prostě jsem hnusná, jsem já nevím jaká a mám tohle a tamhle to. Holky, je to škoda, uvědomte si, že to je váš život a vy si ho musíte žít sami pro sebe, ne pro ty ostatní. A ještě bych tu chtěla říct něco pro ty, který, protože očekávám, že něco takového přijde. Něco ve smyslu, no jo, ale ty vypadáš dobře, i když jsi málo nalíčná a já tak dobře nevypadám. Není to tak. Každá z nás vypadáme dobře, i když nejsme nalíčený. Je samozřejmě, že pokud trpíte na nějaký kožní defekty, máte hodně pupínků nebo jiných věcí, tak samozřejmě jako pokud máte chutě zakrýt a asi to bude vypadat líp zakrytý, ale není to absolutně nutný, tak použijte nějaký korektor, zakryjte nějaký nedokonalosti nebo nějaký, já nevím, hluboký kruhy pod očima, protože prostě jste probděli milion nocí, protože z jakýhokoliv důvodu. Proč ne? Určitě jo, ale nemějte pocit sami před sebou, že jste jako méně cený nebo že nejste dostatečně hezký, dostatečně dokonalý. Absolutně ne. Musí vám jenom zářit oči a z těch očí musí být vidět to, kým doopravdy jste, protože když ty oči jsou pohaslý a jsou smutný a zkroušený, tak z vás nejde vůbec žádná energie a pak vám nepomůže žádná šanertěnka, ani prostě, já nevím, jaký řasy. Bude tam prostě prázdno, protože oči jsou oknem do duše, to je jako jasná věc a myslím si, že v tomhle případě já to považuji opravdu za hlubokou pravdu, že to není jako jenom, že to někdo vymyslel. Ale když tam máte ty jiskřičky, které dají najevo, že vy jste sama sebou a vy se cítíte dobře tak, jak jste, ať už s tou rtěnkou, či bez rtěnky, či bez řasenky, prostě se cítíte výborně, protože si chcete užít život, protože vás jim tak něco nepoloží, protože když přijdou nějaký, promiňte, sračky, tak je prostě prožijete, pobrečíte, zanadáváte a zase stanete a půjdete dál a zase se budete radovat, že slunce svítí a já nevím, co, to znáte, už jsem vám to říkala milionkrát. Tak tam pořád ty ohýnky, ty plamínky takový, nebo ty jiskřičky v tom pohledu by měly být. A to si myslím, že je 100x víc, než nějaká bombová řasenka. A každá z nás má tu cestu jinou. A někomu to trvá hold, třeba jako mě, že tam musí dojít až po delší době. A někdo tam nedojde nikdy. A pokud se tak cítíte dobře, i to je v naprostém pořádku. Takže jen se snažím říct, nenechte se opravdu zválcovat tím světem a tím okolím a tím YouTubem a těma sociálníma sítěma, který se snaží říct, že musíte být nejdokonalejší na světě, mít nejdražší oblečení, nebo co nejdražší, možná i levný, ale hlavně ho mít mega hodně. Ano, ano, kajuse, samozřejmě, já jsem patřila mezi ně, to teda zatraceně, jo. Takže se nemyslete, že já jsem jako někdo, kdo by měl tady kázat, to v žádném případě ne. Ale pozor, taky patřím mezi ty, kteří si uvědomují svoje chyby, kteří si uvědomují, co člověk dělá v životě špatně. A taky jdu dál, taky proto se měním, taky proto jsem někde jinde a snažím se jít jiným směrem, protože to takhle prostě cítím. A je to v pořádku, protože dělat chyby je co lidský. Jenom prostě by člověk si měl říct, hele, asi už to není úplně košer, možná bych se měla vydat jiným směrem. Takže tohle všechno je na vás. Jenom nezapomeňte na to, že jste nádherný takový, jaký jste, takový, jaký vás svět stvořil. Ať už máte zapadlý oči, malý rty, velký rty, kulatý tváře, nevím, jaký obočí, nevím, jaký vlasy. Všechny můžeme být krásný, všechny jsme krásní. A
pořád samozřejmě si myslím, že je fajn té přirozené kráse malinko pomoct, trošičku to tak jako, jo, jako vyzdvihnout, ale rozhodně to není nutný. Jenom je to fajn, pokud se tak necítíte dobře a chcete vypadat o krapánek líp, tak ano. Ale samozřejmě nezapomeňte, že ta péče o pleť je v první řadě a až potom následuje dekorativka, kterou můžeme něco zkrášlit. A to, že zkrášlujeme, může být opravdu jenom to upravené obočí. A nebo jenom prostě trošku sjednocená pleť, a nebo trošku řasenky, a nebo trošku balzámu. Je to úplně jedno, ale i bez toho byste si měli přijít krásný. No a to už bylo poselství tohohle videa, takže Nikče moc děkuju za to, že takovýhle video natočila a že mě inspirovalo i k tomhle videu. Jak jsem říkala, nechám vám link na její video pod videem. A napište mi samozřejmě, jak to vnímáte vy, jestli cítíte třeba nějaký tlak trošičku z té společnosti nebo právě z těch různých sociálních sítí, nebo jestli se naopak cítíte dobře, když toho make-upu máte málo. Já musím z vlastní zkušenosti právě té profese vizážistický říct, že možná nepřeženo, když řeknu 95% všech mých klientek v mém životě vždycky mělo rádo nenápadný make-up, přirozený make-up, prostě přirozený líčení, který potrhne tu krásu, ale totálně ho nepřebije. A taky musím ale říct, že když jsem měla pocit, jako že to je škoda, jo, že jako nechtějí experimentovat a proč jako nějaký ty barvičky a tohleto, ale dneska to vnímám už úplně jinak. Dneska to vnímám tak, že opravdu ta přirozená krása je nejvíc a když člověk udělá lehký, decentní líčení, tak mi vypadá každá žena nádherně. Zatímco ty výraznější líčení rozhodně nejsou pro každýho. Ale pokud rádi experimentujete, milujete to, věnujte se tomu, úplně všechno OK, všechno v pořádku, ale je to jenom prostě taková, jenom to, co jsem vám dneska chtěla sdělit, prostě tu mou vlastní cestu. Takže mi klidně napište, budu ráda, když tu nebudete rozebírat různý, jako já nevím, nebudete na nikoho útočit, samozřejmě ideálně ani na mě nebudete útočit, ale vezmete to jenom tak, jak jsem teďkon řekla a opakuju to už asi po 30. v tomhle videu, je to moje cesta, můj životní styl, takhle já se cítím dobře. Jo a pozor, ještě jsem chtěla říct jednu věc. Víte, co je na tom smutný, nebo já nevím, jestli to je smutný, ale přijde mi to smutný, že když jsem ve videu byla výraznější a dala jsem si něco výraznýho, tak mi někteří psali, že vypadám jako zmalovaná kráva, zmalovaná fuchtle, jako kurva, jako já nevím co, fakt jako peprný výrazy. Když jsem se nenalíčila, anebo jsem si udělala takhle jenom řasenku, tak jsem zase dostávala komentáře, podívej se na sebe, jak jsi hnusná, podívej se na ty šílený hnusný fleky, no dítě jsi úplně flekatá, jak slepice, no ty vypadáš. Je to vlastně úplně jedno, protože ať uděláte cokoliv, nikdy to nebude dost dobře. Když budu vypadat jako ze žurnálu, budu si lepit každý den řasy, tak polovina možná řekne, že je právě bombasticky, úplná bomba. A druhá polovina řekne, že to je šílený a přehnaný. A jakoby každý názor je v pořádku, pokud je slušný. Bohužel velmi často slušný nebejvají. Ale já vám jenom chci říct, co vám je do toho, že já mám skvrny v obličeji? Jsou to moje skvrny nebo vaše skvrny? Moje skvrny. Ano, můj obličej má řadu pigmentových skvrn tady, tady, tady i jinde. Přestože se mažu vysokým faktorem, prostě moje pleť takhle reaguje. A víte co? Já bych to chtěla říct jako jinak a nějak extrémně jako žensky, ale já to řeknu prostě tak, jak to teď cítím. Já se z toho prostě neposeru. Protože život na tomhle opravdu jako nestojí. A jestli mám tady někde nějakou skvrnu, no a co? Já prostě se s ní jako pohodě jako zžiju. Já mám tady ano taky jizvu jako blázen. No a co? Prostě to se nedá nic dělat. Takhle to je a já nebudu o to míň krásná. Já nebudu o to míň přitažlivá nebo míň sebevědomá. Jenom protože mám tyhle nedostatky. Protože mý nedostatky je normální. Není normální být úplně bezchybný a dokonalý a mít 3 cm make-upu jenom proto, aby nikdo neviděl, že tady mám pigmentovou skvrnečku. Možná ve 20 takovýhle problém, nebo v 15 takovýhle problém člověk řeší, ale postupem času, když ten život prostě vám sází určitý rány, tak zjistíte, že fakt jsou to naprosté blbosti a netřeba je řešit. Takže to vám jenom chci říct k tomu, že pokud se budu objevovat se skvrnama, tak to tak prostě je, protože taková moje pleť je.
a já nebudu prostě dělat, že tu jako není a nebudu to prostě kamuflovat jenom Ježišemaré, co oni by tomu řekli, nebudu jak ze žurnálu. To prostě není můj styl a nejsem to já. Tak to vám jenom chci říct, a ještě bych mohla přidat hashtag za normální holky a to vám určitě doporučím. Je to naprosto úžasná skupina nebo je to projekt, tak, abych to neřekla blbě, je to úžasný projekt za normální holky. Můžete ho sledovat třeba na Instagramu, rozhodně doporučuji se na něj podívat a zapojit. A moc se mi to líbí, je to opravdu o tom, že my normální holky, který nemáme super konfekční postavu, nemáme dokonale dlouhé nohy, perfektní řasy, perfektní pleť, perfektní tohleto, tak my jsme normální, jo? Proto je to za normální holky a nesmíme se o tom míň mít rády. Je to zase jenom o té sebelásce a proto já to ráda podporuju a je ráda podpořím do budoucna. Takže určitě se nezapomeňte mrknout, hashtag za normální holky a samozřejmě i přímo to najdete za normální holky a myslím si, že to je úplně fantastický projekt, ve kterém moc držím palečky a určitě se k němu přidejte. Mějte se krásně, doufám, že se vám dnešní video líbilo a že taky budete normální holky, bez ohledu na to, jestli vám někdo řekne fuj, ty tady máš skvrnu, nebo fuj, ty tady máš něco, protože tohle jsem já. Takhle mě Bůh stvořil, já jsem vděčná za to, jak mě stvořil, protože si myslím, že jsem krásná ženská a věřte mi, že dlouho jsem si to nemyslela ve svém životě. Ale pokud zapracujete na tom vnitřku, tak pokud potom to půjde i tím venkem cítit, a přestože nejsem dokonalá a nejsem ani štíhlá, ani taková, ani maková, přesto se cítím být krásná. A tohle byste měli holky takhle cítit i vy. Tak, už se loučím asi po desátý. Snad to nebylo příliš dlouhý, snad se vám tohle video líbilo. Prosím, možná se nad tím malinka to zamyslete. A třeba nedozraje to ve vás dneska, třeba to dozraje jednou, třeba se k tomu videu vrátíte třeba nikdy. Všechny varianty jsou úplně v pohodě. Mějte se. Mám vás ráda, těším se zase na příště. Ahoj.